Plochu dřevocísky zdrsníme papírem, abychom odstranili krupky a nečistoty. Tím je plocha připravena na nános lepidla. Začátek práce s nanášením lepidla na plochu. Lepidlo se nanese na obě dvě kontaktní plochy. Teď se nechá 10 minut zavadnout. Po 10 minutách musí být lepidlo na omak suché. Zkuste prosím. Teď. Laminát zakládáme z jednoho rohu, z jedné strany. A postupně vyhlazujeme od ochyceného bodu. Palíkem přitlačíme aby se obě plochy kontaktně spojily. Práce je hotová. Po přitlačení laminátu na základovou desku již není možné laminát ze základové desky sundat. Figurant ukáže pokus oddělení laminátu od podkladové desky. Od nalepení uběhlo zhruba 3 minuty. Práci následuje čištění pistole a rychlý prostřik.